Takže zdravím všechny, já jsem Oge, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme novou Clash Royale sérii. Opravdu v poslední době se mi zdá, že těch sérií je nějak málo, tak tu máme zase další sérii. No a rozhodl jsem se, že si založím druhý junior účet na Clash Royale a máme tu teda z toho novou sérii. Jdeme na to. Tak, jsem teda level 3, hned jak jsem dosáhl levelu 3, tak jsem skočil k nám tady do YouTubers, kde jsem samozřejmě na 50. místě. Je zajímavé, že na 49. místě je Petráček, který je level 7, což moc mu to neskáče, asi už to moc nehraje. Každopádně, podíváme se na deck. Já tady mám takovýhle deck úplně jednoduchý, vlastně se snad základníma kartama, a pak jsem si sem jenom přidal prince a miniony. A mám 13 karet. Není teda moc z čeho vybírat. Každopádně mám teda deck, který se skládá tady z minipeky, mušketýrky, prince, minionů, knighta, archerek, bombra a šípů. Jinak já, když jsem otevíral vlastně ty úplně první čestky, což jsou ty wooden čestky, takový ty dřevěný čestky, vypadá to vlastně jako free čestka. A otevírá se to 15 vteřin, úplně takový ty základní, tak jsem se podíval, co obsahuju, a představte si, co jsem zjistil. Tady máte screenshot, že v té jedné čestce, tam byly asi tři, ne, a v té jedné byla potvrzený vlastně jeden epic. Takže ta čestka se otevírá 15 vteřin, máte tam potvrzený epic a je to vlastně něco jako magical česta, jenom samozřejmě tím jedním epikem, jinak karty tam byly snad jenom dvě, no prostě úplný minimum. Každopádně to mi přišlo dost zajímavý, tak jsem si to vyscreenshotoval. Padl mi z toho prince, kterýho jsem si mimochodem přál asi ze všeho nejvíc. Byl jsem samozřejmě tady v training campu, když jsem to otvíral. A buď mi mohla padnout Vička, nebo Skeleton Arma, nebo Baby Dragon, nebo prince. Já jsem si teda přál prince, to se mi splnilo. Pak jsem vyhopsal, tady jsem ani ne jako trolil, ale prostě mám tady takovej opravdu celkem silný deck, je takový, řekněme, multifunkční. A když se podíváme tady na bitvy, tak bitvy mluví za vše. Samá modrá. Kromě jedné jediné bitvy, tady vidíte, že je nula, tak během jedné jediné bitvy, tak jsem dával, tady vidíte, 3, 3, 3, 3, 0, 0 ku 1. Tady vidíte, že jsem vlastně měl furt ten svůj deck. Tady jsem zkusil Goblin Hut a to úplně, vůbec to nefungovalo. To byl ten jeden attack, jinak bych to možná i vyhrál. A jinak můžete vidět, že když jsem se zase vrátil k tomu svému deku, tak 3, 1, 1, 3, 3, 3, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 1, 3, 3, 3, 3. A prostě parádní bitvy, všichni jsou tady jakože dost slabí. I jsem potkal týpky, kteří si tu usmívali, jo, prostě haha, tebe porazím, čekali nějakou lamku a stejně dostali na prdel, takže tady ten deck opravdu funguje, pokud jste v aréně 2, což teda celkem pochybuju, tak ho můžete zkusit, pokud máte prince. A jsem level 3 teda, až plhám do arény 3, Barbarian Bowl, kde už jsou samozřejmě barbaři, Barbarian ten, Barbarian, ty jak ono se to jmenuje, ten jejich ten, barak, jo. A potom jsou tady dvě legendérky, ne, to nejsou legendérky, to jsou epiky. Já vůbec nejsem zvyklý na to, že jsou takhle epiky schovaný. To ani nevím, co je, to fakt nepovím. Každopádně máme tady asi jednu free chestu a jednu silver chestu, tak uvidíme, co padne. Otevřeme si to. 19 goldů, knight, breaker, mušketýra, to je dobrý. Gold, bomber, minioni, upgrade, dobrý a fireballka. Takže nic, bohužel žádná nová karta. Ale minioni, ty jsou dobrý, to se hodí. Na dvojice už je to silný. Nebo silnější. Co nám vlastně může padnout? Co ještě nemáme z téhle arény? Jo. Skeletoni za jeden elite, který bych stejně nepoužil. Tombstone, který bych nepoužil. Bomb Towerka. Ta je hodně silná. V téhle aréně to ani nevím, že je od arény 2. Tak to je jakože síla. To nevím, jestli bych ji zařadil do deku. A potom balon, což s tím bych to tady celkem bombil. Ale jenom na jednice, což moc neubírá. Každopádně, dáme si tady nějaký živý eteky. Bone Pit, Arena 2, tak uvidíme, co je v těchto těch hráčích, co dokážu. Jdeme proti levelu 4, už jsem šel i proti levelu 5 a sundal jsem ho, to byl ten attack, jak tam bylo 2-0. Což jakože luxusní, když level 3 sundá level 5, ještě 2-0.
Bez reakce. Tady už vidíte, že týpek prostě ztráce. Ty vole, chápete to? On tam dá proti mojí mušketýrce. Tam hodí baby dragona, což je vlastně ta nejvíc... Já ani nevím, jak ono to má přesně nějaký slovo, tadyhle ta věc, to si teďka fakt nespomenu. Je to anglický slovo a prostě jako, chápete to, on, tady mi to dobře fireball, musím uznat. Ale má tady po towerce odhadu. On má po towerku a na dvojce, aha. Tak nějakou tu nulovou damage jsem získal. Kolik mají tyhle šípy damage? 61, pane bože. Já si to tady musím ověřovat, já prostě skoro u každé karty, jak u fireballky a takhle, tak si tady vždycky musím rozkliknout, že vůbec nevím damage, vůbec nevím jako prostě tu area damage, ani jako tauro damage, vůbec takovýhle věci nevím. A sakra, co to? Giant skeleton a giant? Do prčic. Já si myslím, že to je úplně, ten týpek ani neví, co dělá, jo? Tak to byl od něj dobrý, ale vůbec neví, na co mu to bylo. Ty brďo, tenhle týpek se zahrává. Co by se mohl dát? Jo, on se dá určitě ty, on se dá skeleton armu. To ještě uvidíte. Nedal, tak ty tam dá. Na co čeká, buď nemá elite, ale on tam asi nedá, dobře. On bude připravený dát na prince, potom který ho pošlu. Takže za prince dáme Wallbreakera. Nebo Bombra, já furt říkám Wallbreaker, to mám z Royalku, to mám z Clashka, to stejný říkám tři hvězdy, i když jsou tady koruny vlastně jako místo hvězd. Tak, teďka bychom to tady měli odrazit, pokud tam něco pošlem. Hodíme tam šípy. Aha, to týkově to spadlo. Na Ričku to přímo nevypadá, ale tak máme tady další tři hvězdy. No. To ani není hra s tímhle nízkýma hráčema, protože buď jim to padá, nebo dělají, že tam nejsou, nebo se naštvou a odejdou, anebo jsou to prostě noobové. Tady si prostě nevyberete. Každopádně jsme vlastně už v pohárkách, kde třeba chodil trolit Petráček, jo, a tady už jsou pak levely 8, 9 a takovýhle. Tak to bude sranda, já jsem si ale že se nechají porazit, že budou smutný ksichty, jo, roketky pro nás půjdu. A už je to tady, level 6. Samozřejmě někdy se sem dostane i nějaký level 8, který je absolutní noob a neporazí ani ten level 5, jo, ale to není zase tak častý případ. Tak level 6, uvidíme, co umí. Pochopitelně útočím, joj, útočím na Bluestacksech, takže to mám těžší. Ježiš, já se, aha, tak tady dostanu pěknou damage. Ještě od minionů, no, tak to bude... Skoro 1-1. Tady nám přežil princ. On má prince, co na něj? Na prince funguje jenom tohle, on když se rozběhne, tak má strašně velkou damage i proti tomu malinkému pekovi. To je úplně, on peku dává na jednu ránu, ale já mám jedničkový peku, takže to se skoro není co divit. Ty brďo. To je síla, hoši, to je síla. Vyčkáme ještě. Nepůjdu po třech hvězdách, tady ten týpek přece jenom je to level 6, je i silnější, má lepší karty. Ale absolutně nereaguje. Upřímně furt čekám na skeleton army, nic nepřichází. A přijde za chvíli balon, takže si jo. Přesně. Jestli on pošle znova aha, nečekaný etek. Tak, balon dole. Ono mi to odpálilo, ty miniony. Kdo by to byl řekl? On má šestkový miniony. Tak jako útočit proti levelu 6, to jako, je to dvakrát vyšší level. Ty brďo. Skeleton army dal teďka, takže tu u nás nezastaví. A peka. Proti tomu je právě že dobrý princ. Aha. Tak, vražedná kombinace je tady. Ono to pokračuje. Naštěstí to tady třeba, naštěstí to tady celkem dobře odrážím. Na Crown Tower mi nedá žádnou damage. Tak teď si tady vytvořím krásnou armádu. Teďka už to vypadá, myslím, ještě Breakera.
Teďka si tady Fireballku jsem zjistil, že nemá, teďka si tady tvoříme parádní armádu. Dáme sem tohodle. To byla největší blbost, kterou mohl udělat, když tady mám ještě ke všemu ty miniony. A teďka už to vypadá, že dáme tu další hvězdu. Máme 15 hřin dokonce, možná dáme i 3 hvězdy, i když to asi ne. To asi ne, i když. Podívejte, my dáme 3 hvězdy. My dáme 3 hvězdy. Nekončí to, my to fakt dokážeme. Tak jak vidíte, tak i level, který je dvojnásobně vyšší než já, jde porazit na 3-1, což je podle mě úctyhodné. Já jsem zapomněl napsat, ať pozdraví do videjka, takže můžeme pozdravit do videa. Kolik je tu lidí? 550, tak asi tady někdo bude. Tak dáme ještě jeden etek, možná jich dáme ještě víc, uvidíme, jak to s těma týpkama bude rychlý. Případně bychom se mohli zkusit dostat ještě v tomhle tom videjku do arény 3. Level 4. Stále vyšší. Já už jsem tady v té aréně nepotkal, já jsem tady snad ještě ani nepotkal hráče level 3 v té aréně, to prostě... Jsou tady většinou hráči, kteří ani nedokážou postat tohodle tu náladu, nebo jak bych to popsal, emoji, nebo jak to nazvat. Tyjo, já jsem to dal dozadu a netrefil jsem miniona. Začátek úžasný. Udělal blbost, že tam dal mušketýru, když viděl peku. Tak, tady mi dal moc pěknou damage, musím říct. Uvidíme si Tombstone. Tak Tombstone bych nečekal vůbec. Tady je blbý dávat Knighta. Tady je hodně blbý dávat Knighta. Uděláme to takhle. Paráda. Teď tady máme pěknou... armu. Ještě si sem dáme archerky, protože ten princ by se sotva rozběhnul. Jako on se nerozběhne, to je jasný, ale... I když... A škoda. Tyjo, Valkyrie, ale ta byla pěkně umístěná. Většina hráčů tady v těchto arénách dělá, že Valkyrie pošle buď úplně za věž, nebo jenom prostě na toho prince vepředu, že prostě nepřemýšlej a nedávej to doprostřed. Pak jsou tady ti chytřejší, který to dávají takhle doprostřed. Tohle to byl upřímně první týpek, kterýho jsem takhle doprčic, viděl je. Má lepší karty, mám výmluvu, on má lepší karty, to není fér. To není fér. Já proti němu nemůžu bojovat, on má lepší karty. Jestli položí Tombstone, tak jdu zase tak jdu druhou stranou, protože jako... Na tohle čekat nebudu. Tak, jedna hvězda dole, jedna budova dole. Tak a jdeme, už mě to nebaví, už. Připravit, odpálit, vůbec nevím, co tam může poslat, ale... Dobrý, tak jo, tavr dole. Valkyrie musím říct, že umístil pěkně. Tady zase udělal blbost. Uvidíme, jak to půjde dál. Tady staví úplně nesmyslnou armádu. Já si tady získám nějaký. Aha, teď bude bez elíku. Rozhodně bude teďka bez elíku. Nějakou chvíli. Jestli tam dá Valkyru, to nevím. Nestih dát. Dal tam Gianta a druhá hvězda je tady. Nebo druhá korunka. Zní to divně, ale budeme říkat korunka. Jsme v Royalku. A vypadá to na... Jsem chtěl říct 3 hvězdy, ale jak pro koho, že jo? Možná dáme 3 hvězdy nedáme. 3 hvězdy nedáme, tady to radši. I když by nám tady asi nic nedal, jo? No, tady se to ještě snažil odrazit, aby nedostal 3 hvězdy. Každopádně 2-1. Další dobrá bitva. Mám pocit, že teďka budeme na nějakých 700 pohárech, asi? No, ještě dobrý, tak... To musíte provokativně, prosím. 716 pohárků, paráda. Zdraví XP, Danid Pro a Fanach. Dobře. Nevím, co zajímavějšího bychom tady ještě mohli dát. Jestli tady v shopu. Já už jsem tady kupoval, jak vidíte, že tak třeba tady common karta místo 2 korun stojí už jako 20 těch korun nebo 20 halířků, 20 goldů. Takže to už jsem nakoupil, tady asi nic kupovat nebudu v shopu. Máme teda Epic Sunday, tak nevím, kdy z tohle video stihnu vydat, protože teď přichází konec roku, přichází školní výlety, tohle to, tamhle to, špatné vysvědčení a takovýhle, takže nevím vůbec, jak to bude dál. Každopádně dáme si poslední bitvu. Proti levelu 6, opět dvojnásobný level. Ty brďo. Tak jo.
uvidíme, co v tomhle tom týpku je. Jak vidíte, jejich towerky už mají 2000 život a moje mají nějakých... On má barbary! Ty moje towerky mají nějakých kolik? Aha, Wallbreaker mi zničil, paráda. Šípy, úplně nesmyslný šípy. Stejně tam dám... Počkej, cože? On má 7 barbary? Tak tohle je takový ten týpek, který si sem přišel z arény 5, řekněme. No i když to ne, z arény 4-3. Proti kterému nemáme absolutně žádnou šanci. To prostě nemá skoro cenu bojovat tady s těma lidma, to je prostě něco strašného. Cože? Já proti X-Bowu umím bojovat, ale... Ne! Počkej! Počkej! Blbej X-Bow. Blbej X-Bow už nedodělá fireballku, je to jasný. Tak, jedna rána od pekáče. Byl to těsný boj teda. Snažil jsem se. Ale dvojnásobný level, zůstaly mu tam 300 HP na budově, no. To jako... Tomuhle nenapíšu wellplayed. Tohle z toho nebyla vůbec dobrá hra, to přišlo hrozně nefér teda. A co bych mohl čekat, no, tak teďka dáme poslední etek, já chci nějaký pěkný etek. Ne, něco. O! Oh! Level 3 a má klan. Tohle z toho vypadá na druhý účet někoho, protože přece jenom takhle si jen tak nikdo nedostane. Už to začíná být v hubu. Tak. Zase, teďka získávám obrovskou výhodu v elixíru, já nevím, na co čekají tyhle ty hráči. Aha, teď mi to nereagovalo chvíli. Tak, a teďka mám... nevím, na co ten týpek čekal, každopádně odrazil mi to hodně pěkně mi to odrazil. Ale on měl tolik elíku... Co to bylo? Aha, dobře. On měl tolik elíku, ale nevím, na co čekal, jako, to mi přišlo... Zbytečný. Ještě se mě ani nedotk. Jinak plánuju, že by se mohl dát v tady těch nízkých, můžete mi napsat, jestli byste chtěli do komentářů. Plánuju v tady těch nízkých arénách no touch challenge, jestli víte, co to znamená. Samozřejmě nepočítali by se třeba fireballky a takovýhle kraviny. No touch challenge je vlastně bez dotyku challenge, když to jako hloupě přeložím. Prostě, že se protivník nesmí dotknout. Chápete? Další. On dá na mušketýru, pošle baby dragona. Ten baby dragonův život jde potom dolů nějak takhle, jak jste mohli vidět. To jsem mohl chvíli počkat, dá to pozdějiš. Na to tam ještě řádí, pojď. Toho peku musíme sundat rychle, dobrý. To vypadá, že mu tam zbyde nějakých 1000 hitpointů. Jinak mám Breakera 5, to jsem si jako kupoval, on je hrozně silný. To stejný archerky, ty jsou taky silný. Co s tímhle? Tak tady je to jasný, co s ním uděláme. Zase. Co to je za lidi tohle sto? Pane, bože, jako sice mi to tady celkem sundal tím baby dragonem, ale absolutně nechápe podstatu hry, protože on mi tam dává trupy, které jsou, který vůbec nejsou imunní proti, teď to nazvu jakože asi tak nějak normálně, že ty trupy pak nejsou vůbec imunní. A, rage quit, dobře, paráda. Tak, tohle to byl teda poslední etek, dopadl skvěle, podíváme se, kolik máme pohárků. 29, to je pohodka. Nějaký goldy máme, bohužel není tady ani co upgradeovat, takže nic neupgradenu, gobliny nepoužívám, mohl bych je upgradenout, ale jak říkám, nepoužívám je. Pojmenoval jsem se samozřejmě ještě Chuf Ogi, protože jako jak jinak udržuju to se nějak jako v klešku. Už jsem dal 10 donatů, to jsem na sebe pyšnej, to bylo úplně v jiném klaně ke všemu klanu. No a tohle by bylo teda z tohohle kratšího, no i když kratšího, já si vždycky myslím, že to je krátký, mě ty videa s váma nebo prostě ty videjka strašně rychle utíkají. Každopádně tohle by bylo z tohohle videjka všechno, já doufám, že se vám tohle videjko líbilo, pokud ano a chtěli byste více videí z téhle série, z tohohle účtu a takhle, tak nezapomeňte hodit like. Já se na vás těším zase u dalšího videjka, mějte se krásně a čau.